Chtěla bych vám představit Sylvii Lodr, českou novinářku, která je zaměřena právě na lidské práva, na práva žen, sexuální násilí na ženách a takovéhle kontroverzní témata. I na mužích teda, prosím vás. I na mužích, kdyby tady ano. někde se zvedala, jakože teda jenom myslíme Ano, na ženy, pardon. tak já píšu i o mužích. Jo, ano. Tak, jak se máte? No, mám se dobře, já jsem moc ráda, že jste mě pozvali a moc se těším na debatu a hodně mě i zajímá, co vy si myslíte, takže jsem připravená na otázky z publika a jo, jako mě vlastně strašně těší mluvit s lidmi mladší generace, protože přece jenom věkově už jsem vám poměrně jako vzdálená, je to čím dál horší. Ale jo, takže mě vlastně zajímá, co si myslí mladší generace a zároveň jako i vlastně hodně píšu o třeba vaší generaci, jo, že třeba hodně vadí takový ten převládající pohled, že jste ty sněhový vločky, který nic nevydrží a tak dále. Jo. Takže mě vlastně i zajímá to téma duševního zdraví, celkově jako vnímání mladší generace, to, jak vnímá prostě svět, společnost, změnu klimatu a tak dále. Jo? Takže se na to moc těším a děkuji ještě jednou za pozvání. No my moc děkujeme, že jste přijel. Jak jste se dostala k novinařině? Já jsem se k novinařině dostala tak, že já jsem teda původně měla úplně jiný představy o práci, kterou jsem chtěla dělat. Já jsem původně chtěla být baletka. Zpětně viděno je trošku legrační, ale já jsem jako tancovala jako má, dokonce jsem se hlásila na taneční konzervatoř v nějakých těch 11 letech. No a tam jsem velmi záhy zjistila, že jeden jako z důležitých rysů baletek je, že je potřeba, aby je někdo jako zvedal nad hlavou. Tím pádem ta baletka musí být určitý jako stavební, jako tělesný konstrukce, kterou já jsem neměla, velmi jako kulantně řečeno. A pak vlastně, když jsem dál přemýšlela nad tím, co mě vlastně baví, tak jsem zjistila, že mě baví vlastně několik věcí, které, když se na to člověk potom podívá, tak se přesně scházejí v novinařině. To znamená, mě vždycky jako ohromně zajímalo, co se děje. Byla jsem strašně vlastně jako zvědavá na to, co se děje. Hrozně ráda jsem si povídala s lidma. Hrozně ráda vlastně mě jako zajímá, jak lidi přemýšlejí, jak lidi žijou, co lidi vlastně jako dělají. Zajímalo mě, chtěla jsem se podívat jako na různá místa, nejenom jako v Česku, ale i jako hrozně ráda cestuju, miluju cestování. A já jsem to nedávno mimochodem teda počítala a já jsem třeba za svou jako novinářskou kariéru byla třeba v 25 zemích na světě, od Spojených států amerických, kde jsem byla s bývalým premiérem Sobotkou v kongresu na odhalení busty Václava Havla, což byla velmi jako úžasná příležitost a zážitek. Pak jsem hodně cestovala do Skandinávie, která samozřejmě má ty jako postavení žen jako velký téma, takže jsem byla v Norsku několikrát, ve Švédsku. Vlastně jsem byla ve všech těch zemích. Norsko, Švédsko, Finsko, Dánsko. Na Islandu jsem byla na reportáži o sopkách. Tam jsem si odpočinula od ženských práv a reportovala jsem o sopkách. Což bylo taky teda jako skvělý. Byla jsem v Řecku na reportáži o dluhové krizi. Jo, jako vlastně já to jenom takhle říkám z toho důvodu, že u mě je často, nebo někteří lidi mají pocit, že píšu jenom o jednom tématu, že píšu jenom o ženách, že jsem taková ta autorka jednoho tématu, což je nesmysl samozřejmě. Já jsem jako novinářka pokrývající mnoha témata, ale k té vaší otázce, a když vlastně dáte tohle všechno dohromady, že jsem ráda četla, zajímalo mě, co se děje a ráda jsem psala. Mě prostě jako baví psát. Jo. Já jsem na to nedávno taky vzpomínala při nějaký debatě, že jsem měla na Gimplu učitele češtiny, který dělal takovou tu věc, u který moji tehdejší spolužáci, ze kterých se potom stali inženýři, tak jako omdlívali, ale já jsem se radovala, jo? Že přišel na začátku té hodiny a řekl, vemte si jakýkoliv téma z toho, co se aktuálně děje a napište mi esej během té hodiny. A já jsem se jako radovala a všichni ostatní šli jako do vývrtky. To znamená, že tohle všechno, když si to vlastně jako vemete, tak tyhle všechny vlastně záliby se schází v novinařině. A díky tomu ta práce je jako vlastně velmi náročná, k tomu se taky můžeme dostat, je velmi stresující, pořád vám někdo nadává, jako o tom můžu poměrně jako obsáhle mluvit, že vám pořád někdo nadává. Nejenom online, ale i teda offline. A politici na vás řvou a hrozí vám žalobama a tak dále, a tak dále. Ale zároveň ta práce je tak strašně zajímavá,
že je vlastně jako pořád radost jí dělat, přestože už ji dělám jako 25 let. Asi jsem to počítala nedávno zhruba. Jsem taková fosílie. No, jak se vlastně vyrovnáváte s tou kritikou? A často to není konstruktivní kritika. Vlastně ta kritika konstruktivní tam bývá málo. Takže jak se s tím vyrovnáváte? Po případě, jak byste doporučila, aby se s tím vyrovnávali ostatní? To je právě, myslím, že jeden z důvodů, proč já jsem vlastně jako velký, nebo proč v té debatě o třeba té nejmladší generaci já velmi jako zdůrazňuji ten kontext, ve kterým vy vyrůstáte, který je jako velmi, velmi odlišný od toho kontextu, ve kterém jsme my vyrůstali. A právě mimo jiné z toho důvodu, že vaše přítomnost na sociálních sítích a obecně jako online znamená, že jste jako vystavení typu nějakých jako interakcí a reakcí v intenzitě, která je jako nevídaná v dějinách lidstva samozřejmě. A právě proto, že já jsem tomu taky vystavená, samozřejmě na nějakým určitým jako jiným měřítku, tak tomu vlastně rozumím. A myslím, že jste velmi správně řekla, že jako málo kdy to je konstruktivní kritika. Já jsem naprosto... já opravdu vítám, když mi někdo napíše ve 3. odstavci textu máte chybu. Takhle to není, bylo to někdy jindy. Já poděkuju, jdu to opravit, stydím se. Jo, to ještě není tak jedna věc o novinářích. Někdy existuje taková představa, že jako novináři jsou takový střelci, kteří to tam jako tak frkají ty věty. Někteří jo teda, ale kteří tam tak frkají ty věty a jim vlastně víceméně jedno, jestli tam je chyba nebo ne. Špatní novináři určitě. Dobří novináři, nebo poctiví novináři, jako každá chyba, já se strašně stydím, protože jako, znáte takový ten mem, you had one job, jo, you had one job, tak my job je, aby tam nebyla chyba prostě, aby tam byly fakta, aby seděly ty data, aby Jan Novák byl opravdu Jan Novák a ne Petr Novák, protože jsem ho přelídla jeho křestní jméno a tak dále. To znamená, že konstruktivní kritika, máte tam faktickou chybu, nebo chybí vám tam nějaký respondent v tom textu, je to moc dlouhý, je to moc krátký, titulek je blbej a tak dál, tak já naprosto vítám a pojďme se o tom bavit. V čem je problém, že já nevím, bych řekla třeba 94% té kritiky je kritika nekonstruktivní. A abych vám to jako připomněla, tak, nebo abych vám to jako přiblížila, jak to prostě vypadá, tak to prostě vypadá tak, že víceméně 1-2krát týdně aspoň vám prostě přistane buď ve zprávách na Instagramu, nebo v Messengeru, nebo na LinkedIn, vlastně na jakékoliv síti, kde jste dostupní, kde je možné vás kontaktovat. Což je poměrně dost míst, nebo v mailu. A jak jsem to vlastně zmínila, ono už se to přesouvá do reálného života, takže nám už se stává, že jdeme prostě po ulici, někdo nás zastaví a začne nám nadávat na té ulici. Což jako když jdete třeba z jógy, myslíte si, že jste v hrozném zenu a všechno máte jako pod kontrolou a někdo vás zastaví a říká, jo, vy jste ta šílená ženská z toho Respektu. Tak já jsem vám chtěl říct, že jste nebezpečná a že by lidi jako vy měli být odstraněný z té společnosti. A já jsem pánovi říkala, hejte se, a jako jak odstraněný, jako fyzicky? No, jakože se mám odstěhovat? Jo, a teď jsme jako rozvíjeli tu debatu, bylo to vlastně úplně absurdní. Ale jako online to vypadá tak, že jako já tady můžu vlastně o tom mluvit hodiny, ale nedávno jsem vlastně si vzpomněla na jednu konkrétní věc, na které vám to můžu ilustrovat, nebo vlastně ještě jiný příklad mám výborný, který ráda zmiňuji. Napsal mi nějaký pán do Messengeru, viděl jsem vás v debatě, což vždycky, když to takhle začíná, tak říkáte si, jo, tak to může být, to může být buď tak, nebo tak. A jeho jako kritika mojí osoby byla v tom, že mi napsal, viděl jsem vás v debatě, jste stará, jste tlustá a máte velké zuby. Takhle to vypadá. Jo? Tam není jako, řekla jste chybný údaj, nebo i kdyby to bylo nějaké hodnocení, působíte arrogantně, mluvíte moc rychle, máváte moc rukama, něco. Většinou ty výpady se týkají jako toho, jak vypadáte, co máte na sobě, jaký máte hlas, jakou máte barvu vlasů. Takže to má i jako takový úplně absurdní, jako potom někdy podoby, že vám někdo jako píše, že
že jsem hrozná, protože mám obarvený vlasy. A teď jako si říkáte, OK, tak to souvisí s mým psaním jak přesně. Jo, jakože když budu mít prostě ty obarvený vlasy, když budu mít přírodní, tak budu o něco lepší novinářka, budu o něco líp psát s těma přírodníma, nebo naopak, jo. Je to úplně absurdní. A já jsem se vlastně, jako příjemný to není, já se nebudu zastírat, že to je něco, co je, protože když to trvá fakt dlouho a v mém případě to jako velmi intenzivně trvá třeba 10 let a je to opravdu, jo, jako vlastně je to všechno o vás, jako je to opravdu to rozebírá do detailů, lidi jako mají různý jako úvahy o tom, jak vypadá váš osobní život, jak vypadá váš sexuální život, což teda to je taky, jo, jako co je komu do toho, jak to souvisí s mou prací. A zároveň je to často jako velmi vulgární. Mně se třeba nedávno povedlo naštvat jako tvrdé jádro fanoušků Sparty a Baníku naráz. Což kdybyste chtěli někdo tip na to, jak jako opravdu jakože zaručený recept na to, jak vyvolat jako shitstorm na internetu, je naštvat tyhle dvě skupiny jako lidí. A to bylo hodně vulgární, jo? To bylo prostě drž hubu nebo uvidíš. Hodně mi jako vyhrožovali, což bylo vtipný v tom, že oni se mi vlastně zároveň všichni snažili dokázat, že fanoušci těchto klubů nejsou arrogantní a agresivní a nikomu nevyhrožují. Tak jsem jim párkrát napsala, no, jako tím jste to úplně nedokázal, jo? Jako tím jste mi úplně vyvrátil tu tezi. Takže je to hodně, jo, nechci opakovat ty slova, ale vlastně je to hodně jako vulgární a to prostě není příjemný nikomu. Takže je to náročný, nebudu se tvářit, že to je jako procházka růžovým sadem. Na druhou stranu, já jsem se vlastně nějak naučila s tím pracovat, že úplně nemilosrdně blokuju lidi, hodně jako omezuju, když mám potřebu, tak se stáhnu z těch sítí. Jako hodně s tím vlastně takhle pracuju a zároveň jsem se na to naučila jako dívat tím způsobem, že pokud vlastně hlavní, já jsem napsala do Respektu asi 2000 textů a napsala jsem knihu, která je bestseller v Česku. Pasti pohlaví, ano. Pasti pohlaví se ta kniha jmenuje. A pokud z celé mojí práce ta hlavní výtka proti mně je, že mám velký zuby, jsem tlustá a stará, tak tam asi není žádná chyba teda, jo? Nebo tam asi teda není žádný problém v té práci, pokud teda někdo řeší jako velikost mých zubů. Takže já vlastně se snažím na to potom dívat tak, že to je trošku jako zoufalství těch lidí, kteří vám píšou. Oni vlastně, jako, vy se jim nějak jako nelíbíte, nějak je provokujete, jo, nelíbí se jim, jak vypadáte, jak mluvíte, jak se jmenujete, jo, problém je moje jméno, protože mám nepřechýlený příjmení, takže to zase lidi řeší. Myslí si, že jsem cizinka, kdo ví, odkud přivandrovala a tak dále. Jo. Tam je jako milion prostě věcí, na které vás můžou ty lidi vlastně napadnout. Ale já se vždycky snažím říkat, že pokud to nesměřuje k té práci a pokud to opravdu nesměřuje k něčemu, co já považuji za důležitý, to znamená, je to špatně napsaný, je to nudný, je to moc dlouhý, jsou tam chyby, tak vlastně se snažím to brát tak, že to je jako zástupný jako problém, nebo zástupný způsob, jak na mě zaútočit, aniž by to mířilo k té podstatě. Určitě. No. Jak se díváte na ten konzervativní pohled feministky? Na ten stereotyp, že vlastně feministka je žena, která nesnáší muže, která aktivně a vulgárně protestuje proti mužům. Jo, teď jsme měli, teď dokonce byla nějaká úvaha, že feministky jsou ženy, které chtějí kastrovat muže. Tak prosím vás, chci ujistit, že ne, to je to, není to úplně snadný proti tomu bojovat. Zejména z toho důvodu, že vlastně vy ještě předtím, než někam přijdete, já si jako garantuju, že tady někdo sedí, kdo jako v momentě, kdy vy jste řekla slovo feminismus, tak jako dělá, jo, nebo má takovou jako automatickou reakci, jakože ježišmarja, co to bude, jo? Co to je za ženskou, zase nám tady bude něco vyprávět. Agresivní, nenávistná prostě osoba. A v tom směru vy vlastně jako, už když někam přijdete, tak vlastně jako bojujete s určitou skepsí a s určitým
nějakým takovým jako přednázorem, jo, jestli vám to dá smysl. Úplně cítíte, já občas říkám, že to není jako tak, že byste jako cítila vyloženě jako nějakou jako agresivní nesouhlas, ale je to spíš takový trapno. Jo, že třeba něco řeknete a zavládne taková jako divný ticho, nikdo na to nic úplně neříká. A mimochodem já to v té knize myslím taky zmiňuji, že vlastně nebo v nějakém textu jsem to zmiňovala, že to dneska už jako na úrovni, nebo občas je to v určitých kruzích, jako kdybyste někde řekla, že se třeba sprchujete jednou za měsíc. Jo? Je to tak jako... Jo. Okay. To fakt jako děláte, dobře. Jo, a to není příjemná pozice, ve které je možné jako být. A jediný, co na to funguje, je vlastně jako vytrvalé, věcně, klidně, nejenom klidně, protože některé ty věci, o kterých já píšu, určitě nejsou důvod ke klidu, který vám tady potom můžu zmínit, které jsou opravdu zásadní a znepokojující a mají dopad na nás všechny. Takže ta první vlastně jako důležitá věc u toho, když člověk se takto veřejně prezentuje, je, že musíte prostě přijmout to, že pro část lidí budete člověk, který se sprchuje jednou za měsíc. Jo? Tak je trošku jako A zejména ještě jako v českém kontextu, bohužel, my máme jako velmi, velmi komplikovanou situaci v tom, že zejména pro lidi jako starší generace, ten feminismus nebo obecně jako boj za ženský práva je hodně spojený s komunismem, kdy existuje představa, že vlastně komunisti byli feministi, že něco, co jako se prosazovalo během toho režimu, takže to byla rovnost žen a mužů. Což je nesmysl. Čistý nesmysl. Oni jako deklarovali, jo, já vlastně o tom taky na to občas říkám, že tam je vlastně jako fascinující, že všechno, co ten režim vlastně tvrdí, tak my podrobujeme nějakému zkoumání, nějaké kritické, jo, jako myslí si někdo, že komunistický režim usiloval o mír na světě, no to si nikdo nemyslí. A myslí si, že se staral o, nevím co, o své občany. Ale ku podivu tuhle věc vlastně jako bereme vážně, že oni opravdu usilovali o rovnost mužů a žen. Nikoli, není to tak. A tohle vlastně jako hodně se propisuje i do té dnešní debaty a nic jako jiného na to nezbyde, jenom s tím vlastně jako bojovat a říct ne, není to ideologie, která je nenávistná k mužům. Naopak, je to myšlenkový schéma, který na rozdíl od toho konzervativního pohledu na svět, naopak vlastně jako řeší zájmy mužů v tom smyslu, že třeba, jako vždycky, když mi někdo píše právě nebo o té nenávisti mužům, tak já jako dlouhodobě píšu o věcech specificky souvisejících právě jako s muži nebo s mentálním zdravím. Takže třeba jsem opakovaně psala o tom, že ve všech vlastně zemích světa, ve všech historických obdobích, nebo možná to obrátím a trošku vás zapojím, co si myslíte, že je hlavní rozdíl, když se podíváte na statistiky o sebevraždách mužů a žen, tak co je ten hlavní rozdíl mezi muži a ženami? Určitě, ale jako, když se podíváte na ty statistiky, jako na ty čísla, ano, muži mají větší čísla, přesně tak. Násobně, 4násobně, 3násobně, 4násobně. A teď, co to znamená? Jo? A je to důležité se o tom bavit. Samozřejmě, je to naprosto klíčový. Proč tomu tak je? Co myslíte třeba vy? Přesně tak. Jo, vydržet. Pro ostatní vy neslyšíte kolegu, že vlastně ve společenských stereotypech muži mají vydržet jakýkoliv nějaký jako problémy, že jo? Nemají si říct o pomoc. Jo. Ano. Takový ten stereotyp, kluci nebrečí. Kluci nebrečí, kluci vlastně všechno vydrží. A to už je podsouváno od dětství, že? Přesně. A když se potom podíváte jako kdyby do třeba toho, jak funguje právě jako mentální pomoc, nebo jak funguje, nebo mentální zdraví, tak ženy obecně si vlastně mnohem dřív řeknou o pomoc než muži. Muži mimo jiné právě tady z tohohle stereotypu, že mají všechno vydržet a že jakýkoliv projev slabosti je špatně, přičemž slabost je jenom, že je člověk smutný nebo v depresi nebo unavený,
zcela normální lidská situace. A právě protože si potom neříkají o tu pomoc, tak vlastně ta situace u nich dojde tak daleko, že to může právě vyústit až v tu sebevraždu. Plus tam jsou ještě další jako faktory, že muži obecně používají jistější metody, což je, jo, jakože se... ale jako kdyby to je další věc. Takže v tomhletom směru, a když se prostě na to podíváte, a když se podíváte na to, kdo to téma řeší, tak jako konzervativně smýšlející lidé, kteří říkají mužům, že to mají všecko vydržet, tak ty to fakt neřeší. Naopak, řeší to lidi feministicky smýšlející, protože chápou, že i ty muži jsou, a jejich jako nějaký problémy, chování a tak dál, jsou výsledkem nějakého společenského uspořádání, který jim říká, že mají být nějací, bez ohledu na to, jaký reálně jsou. Jo, a to je vlastně ten společný jmenovatel vlastně všech těch problémů. To znamená, že ten narrativ o tom, že jako feministky nenávidí muže, je úplně nesmyslný a navíc, že když to obrátíte, tak často právě o lidech, kteří jsou nějakým způsobem kritický k ženám, kteří takhle uvažují, tak s tím se zase říká, že nenávidějí ženy. A co oni na to říkají? Já mám ženy rád a já mám mezi nimi celou řadu příbuzných. Jo, tak já občas na to říkám, já mám taky muže ráda a mám mezi nimi celou řadu příbuzných. Jo, jakože jako ten argument, je to úplně absurdní argument vlastně. Ale tím chcem říct, že že tam je jako ohromná spousta představ a stereotypů, který jako nemají vůbec oporu v realitě. Jak reagujete na argumenty, vždyť ženy mají rovná práva, však není co řešit? To je častý argument. A několik bodů tam je. I kdyby to byla pravda, jakože není, tak i kdyby to byla pravda, tak když se podíváte na to, kde jsou ta práva zakotvená a jestli teda to místo, kde jsou zakotvená, jestli do něj můžeme zasahovat, tak ta odpověď zní jako ta práva nebo nějaké různé garance toho, co my jako ženy, že můžeme studovat vysoké školy a mít, otevřít si bankovní účet bez souhlasu manžela a tak dále, tak jsou vlastně všechny tyto principy jsou zakotveny v ústavě, v zákonech, v mezinárodních smlouvách. A ty je možné všechny změnit. To znamená, že tam není vlastně jako garantováno nic. Všechno vlastně, co vy máte, tak můžete změnit. A máte teďka jako celou řadu zemí po světě, které nám dávají jako dobrý příklad toho, jak to prostě potom vypadá, když ty zákony a smlouvy a rozsudky měníte. To znamená, že je vlastně potřeba o ta práva jako neustále pečovat, protože je možný je změnit. To je jeden argument. Druhý argument je ten, že vznikají stále nové a nové situace, které my potřebujeme řešit. Jo? Já občas říkám, že Masaryk se asi nemohl vyjadřovat ke zveřejňování intimních fotek na internetu. Z logiky věci. Jo, jakože vznikají nový a nový situace, které vy musíte vlastně nějakým způsobem ošetřit, které se týkají jak žen, tak ale jako samozřejmě mužů. Tím pádem, třeba právě spousta věcí související se sociálními sítěmi nebo s internetem je ten klasický příklad. A nevím, jestli jste slyšeli o těch skupinách na Telegramu a na Discordu, kde se jako lidi si vyměňují fotky intimní svých partnerek. Slyšeli jste o tom? Mám to nějak připomenout? Dobrý, tak já to připomenu. Vlastně bylo to o tom, že na Telegramu byly objeveny skupiny, jedna měla až 70 000 členů, což není úplně málo, kde si většinou teda muži sdíleli a vyměňovali fotky a videa svých buď současných nebo bývalých partnerek, přičemž to nebyly jenom jako fotky samozřejmě pořízený se souhlasem nebo videa, ale bylo na nich i vyloženě třeba zachycený znásilnění, přičemž to třeba vypadalo tak, že já jsem vlastně o tom opakovaně psala, že to prostě vypadalo tak, že někdo vyfotil fotku spící ženy, řekl, tohle je moje žena,
a řekl těm uživatelům, co jí mám províst, co jí mám udělat. A oni mu napsali, co s ní má udělat. On to udělal a napostoval vlastně tu fotku. Jinými slovy, právně to je jako znásilnění v přímém přenosu, protože ona spí, jo, nebo je zdrogovaná. A třeba v těch skupinách se jako vyměňují recepty na to, jakým způsobem se dá právě jako omámit člověk. Obchoduje se tam s látkama, který právě k tomu nějakému zdrogování jako přispívají a tak dál. A tady máte úplně klasický příklad toho, kdy ta policie, vlastně ten právní systém má s tím problém, protože vy můžete říct ano, tak tady máme v přímém přenosu, někdo vlastně jako vyrábí důkazy o sobě, o svém zločinu a dává je veřejně a ti právníci vám na to řeknou jasně, ale my na to nemáme prostor v tom zákoně. Ten zákon to nějak definuje a tam proto jako není prostor. A to je všechno vlastně, to jsou příklady toho, že něco nějak bylo vydiskutováno a stanoveno, tak neznamená, že to bylo stanoveno jako na pořád. Nakonec jako v jakýkoliv jiný oblasti společenské a politické. V čemkoliv, jo, jako v dopravě, tak nastavíte si nějaký pravidla v dopravě, ale to neznamená, že až přijdou samořídící auta, že to nemůžete změnit a tak dál. Tam vlastně neustále všechno se vlastně jako mění. A druhá věc je, která je důležitý si uvědomit, že třeba v českém kontextu nějaké věci jsou na papíře garantované, ale jako v reálu nejsou dodržované. Tak já zase dám příklad, obvykle jako hodně na lidi funguje takový trošku jako to překvapení tím šokem, ale vlastně asi je na místě upozornění, pokud někomu nedělá úplně dobře, velmi jako, což jsem měla udělat před 3 minutama, to varování, pardon. Jenom, že jako varování, že to bude velmi explicitní popis násilí, jo? Tak jenom varuju dopředu. Ale my máme samozřejmě v zákoně garantováno, že znásilňovat děti jako je nevhodné, jo? Když to řeknu velmi eufemisticky. Je to nevhodné, ano. Je to nevhodné, prosím, nikdo to nedělejte. A máme jako relativně, a na tom je taky shoda mezi právníky, máme jako relativně přísné zákony, které to trestají. Přesto, když se vlastně podíváte do novin, tak jako víceméně nemine týden, aby nepadl nějaký šokující rozsudek o tom, kdy většinou to je tak, že pachatel nějakého takového toho zločinu dostane buď velmi mírný trest, anebo podmínku. Přesně tak. A je to v kontrastu, takže já občas jako z legrace říkám, že to české soudnictví, že abychom zajistili, že budou lidi, kteří někoho znásilňují, aby šli do vězení, tak ten způsob, jak to zamystit, je pod rouškou noci se jim vplížit na zahrádku, nasadit jim tam pár jako kytek marihuany a nahlásit je. A tak zajistíte, že budou do vězení. Protože za pěstování marihuany dostanete 6 let natvrdo a za znásilnění někoho dostanete podmínku. A teď jako společenská nebezpečnost, jo, když tady máme prostě jako látku, která je legální v mnoha zemích, teď se to teda změnilo v trestním zákoníku a tak dál. A proč to vlastně celý takhle vyprávím je, že existuje představa, že vlastně tyhle ty zákony jsou dodržovaný a tím pádem to máme vlastně všechno jako vyřešený a je to fajn. A oni vlastně jako nejsou dodržovaný. A já vám dám konkrétní příklad, o kterým jsem taky vlastně psala. Byl to příklad z Vyškovska, možná jste to zaznamenali, byl to příklad muže, který znásilňoval svou nevlastní dceru. Zaznamenali jste to, nebo to mám to připomenout? Ano, to tady bylo teď. Možná to připomenu? Jo, možná. Já totiž mám někdy problém, já s vámi vlastně jako nechci mluvit jako s blbcema, ale zároveň nemám úplně představu, jak moc jako sledujete dění, jo? Takže já mám vždycky takový problém, že nevím, jak moc mám ty věci dopodrobna vyprávět. Možná to radši představte. Já to připomenu. Byl to případ, kdy když to řeknu úplně od začátku, šlo o holku, které, když bylo 9 let, tak jí zemřel tatínek. Byla z nějakých velmi jako teda komplikovaných poměrů. Její matka následně jako měla hodně jako kdyby jiných partnerů. A jeden z těch partnerů potom tu holku vlastně začal obtěžovat a znásilňovat. Trvalo to asi 1,5 roku. A ještě si teda jako kdyby pořizoval nějaký záznamy z toho. Což v českém trestním řádu je
výroba jako dětské pornografie, pokud je to pod určitou věkovou hranicí. Jo? To jako taky dobrý si uvědomit. A ten muž dostal u okresního soudu ve Vyškově trest, nebo vidíte, nebo já vás můžu zase, jako líp funguje, když se člověk nad tím zamyslí. Takže člověk znásilňuje nevlastní dceru 1,5 roku. Jaký si myslíte, že dostal trest u soudu? No, nejdřív dostal 3 roky natvrdo u okresního soudu ve Vyškově, co už i to bylo jako dobře. On se odvolal, přišlo to ke krajskému soudu v Brně a tam máváme směrem ke krajskému soudu v Brně a tam mu ten trest vlastně zmírnili na podmíněný. Proč to vlastně celý vyprávím? Ten důvod je ten, že já jsem o tom hodně taky psala, vyvolalo to velké pobouření veřejnosti, byla k tomu i demonstrace před Ministerstvem spravedlnosti a mě třeba hodně psali zejména právníci, že někteří právníci, že jako vyvolávám hysterii ve společnosti, že jako lidi jako já, že chceme jako drakonické tresty, že chceme jako zavírat na doživotí tyhle lidi a tak dál. Což je nesmysl. Jo? My jsme jako v druhém extrému. Vy nechcete nikoho zavírat na doživotí, vy jenom chcete, aby ty lidi opravdu byli potrestaní. A vlastně proč to celý říkám je, že díky tomu veřejnému tlaku se obrátil ministr spravedlnosti bývalý Blažek na nejvyšší soud, na soudy vyšší instance, s žádostí, aby ten případ přezkoumali. A soudy vyšší instance konstatovali, že ta podmínka byla v rozporu se zákonem. To znamená, my máme vlastně jako černý na bílým situaci, kdy jako vyšší soudní instance konstatovala, že rozsudek, který padl u krajského soudu v Brně, je v rozporu se zákonem. A to já vlastně zdůrazňuji, protože jedna věc je, co je napsáno v zákonech, a druhá věc je, jak se ty zákony potom dodržují a vymáhají v té realitě. A na to se prostě musíme dívat, protože můžeme si říct, ano, máme všechna práva a tak dál, máme to napsané v zákonech, ale pak je nutné se vlastně podívat do té reality, jak se to jako reálně projevuje v reálně žitém životě. Určitě, tohle téma je velmi zajímavé. Já jsem sama ještě měla spoustu dotazů, ale tlačí nás čas. Já jsem hrozně dlouhá, že? Já vždycky vymluvím díru do hlavy. Ne, ale jako zajímavé, to bylo skvělé. A teď dáme prostor na dotazy. Tak my tady máme kolegu s mikrofonem, takže kdo by měl dotaz, tak se stačí přihlásit. Ano, tamhle. Kdo je vaším profesním vzorem, nebo kdo vás inspiruje ve vaší práci? Poprosím o klid, ono to jde špatně slyšet, když tak, ano. Já jsem hluchá, protože jsem stará. Kdo je ve vaším profesním vzorem, nebo kdo vás inspiruje ve vaší práci a jakým konkrétním způsobem využíváte ve své práci umělou inteligenci? To je zajímavý dotaz. Moc ne zatím, moc ne. My se o tom vlastně hodně bavíme i v redakci. Já vlastně jako nejvíc zatím, kam jsem došla, je, že si nechávám přepsat takovým přepisovacím programem rozhovory. Jedna z věcí, která je úplně nejvíc nezábavná na novinářské práci, je, že když píšete text a mluvíte třeba s 5 lidmi a s každým mluvíte hodinu, tak to znamená, že máte 5 hodin nahrávek, který by měl člověk vlastně jako přepsat do té psané formy. A je to věc, kterou nenávidí úplně každý novinář. A teďka vlastně díky umělé inteligenci vy to jako kdyby hodíte do takového přepisovacího programu. On umí i anglicky, takže vám i přepíše anglický rozhovor. A to je třeba to, s čím pracujeme jinak. My se spíš snažíme, vlastně je to velká debata určitě v médiích, protože my se naopak snažíme, když jsem mluvila o té poctivé novinařině, tak my zatím opravdu jdeme cestou, že vám jako čtenáři garantujeme, že všechno, co jsme zjistili v tom textu, co jsme vyrešeršovali, když tam někdo mluví v tom textu, tak ten člověk mluvil se mnou. Není to tak, že mi to jako chat GPT někde jako vyštrachal prostě na internetu a já jsem to potom překlopila. Takže je to jako proces, který se jako hodně mění a myslím, že sami hledáme tu cestu, jak na to. A samozřejmě trošku máme obavu, že nám jako veme práci, že jo, umělá inteligence. I když já jsem přesvědčená o tom, že jako takhle někam přijet, s váma si povídat, taková interakce, tak jasně, teoreticky tady může sedět nějaká entita, která bude jako kdyby vám odpovídat jako chat GPT, ale bude to jako kdyby jiný zážitek. A co se týče profesních vzorů, já bych to na to odpověděla tak, že já nemám úplně nutně, mám samozřejmě spoustu vzorů novinářů, novinářek, tam to není úplně nutně tak, že bych obdivovala jenom ženy,
Ale vlastně, co se týče jako kdyby specificky té ženské zkušenosti, tak mě vlastně inspirují obecně jakákoliv žena ve veřejném životě, zejména v Česku, která v tom veřejném životě zůstává a dál vystupuje a říká, co si opravdu myslí, přestože si je vědomá toho, že tím naštve velkou část lidí a že to teda nevyhnutelně znamená, že jí v tom messengeru přistávají. Takže já myslím, že jakákoliv žena, která vlastně vstupuje do veřejného prostoru, já třeba řeknu příklad, teďka nevím, Miřenka Čechová, jestli znáte Miřenku Čechovou, to je tanečnice, která je úplně fantastická. A jo, že vlastně nutně to nemusí ta inspirace být jenom od lidí, kteří se věnují novinařině, ale žen, zejména u žen, jsou to ženy, které spojují profesi s ochotou jako vystupovat veřejně a nebát se jako sformulovat nějaké svoje názory, které jsou třeba nepopulární. Tak my děkujeme moc. Já děkuju.